vizuální čáry. Je velmi jednoduchý na práci, díky své konstrukci dosahuje rychlosti až 1 metr za sekundu a obsahuje senzor pro snímání čáry. Jak jsem již řekl, tohoto robota využívám na soudní disciplínu sledování čáry. V ní je úkolem robota svou jízdou kopírovat černou čáru, která se pod ním nachází. Na novém obrázku můžete vidět jednodušší variantu této disciplíny, na kterou je robot uspůsoben a ve které vyniká. V poslední době se tato soutěž komplikuje, byly přidané odbočky, rozpojky, překážky a další. A z toho důvodu jsem se rozhodl přidat můj nástavovou desku, která by mu tuto funkce doplnila. Z toho důvodu, že ale robot sám o sobě projevil velké kvality v rámci robotického dne v Praze, tak jsem se rozhodl ponechat základní model robota a můj shield na něj pouze připevnit. Od své desky jsem požadoval detekci nárazu, orientaci v prostoru, určení výstavy, zprávu napájení, dále také určitě byl hlavní klíčovou schopností také tvorba jednoduchých uživatelských programů a možnost nabíjet robota, aniž by byla potřeba vytahovat ty baterie, které se tam nacházely. Nejprve bych začal mluvit o hlavním řídícím procesoru, který je AVRX Mega A1, které se můžete prohlédnout tady na snímku, je vyznačená červenou barvou. Jím úkolem je operace se všemi senzory, komunikací, napájením a dalším, ale jím hlavním úkolem je zpracování časově kritických operací, dále zlehčení uživatelskému procesoru a také zajistit to, aby uživatelským programováním nemohl poškodit řídící software celého robota. Dále bych mluvil o napájení. Pro napájení jsem využil plnou baterii, díky které jsem docílil snížení váhy celého robota. Díky tomu jsem také mohl odstranit původní baterie a pouzdra, které se na základním modelu vyskytují. Díky tomu, že jsem také použil čip pro jednočlánkové baterie, nabíjecí čip, tak jsem mohl uskutečnit svůj požadavek, aby šlo robota nabíjet a nebylo by potřeba odpojovat baterie. V rámci napájení také řeším ochranu proti přepolování, možnost spínání napětí pro samotného robota plnou 3P, dále spínání napětí pro celkového a taky zde používám měření napětí a proudu z baterie. Díky měření proudu můžu měřit kapacitu baterie, detekovat náraz nebo například můžu vypnout celého robota, aby nedošlo k podvybití baterie. Nyní bych rád mluvil o určení polohy pomocí enkodéru. Enkodér používám magnetický, pomáhá mi ke zjištění natočení různých kol, ujeté vzdálenosti a také pomocí ho můžu realizovat PID regulator. Na svou desku jsem ho připevnil pomocí pinheadu, kam jsem připojil externí deskičku, která obsahuje. Na tomto snímku si můžete prohlédnout jak celé zapojení, tak i výslednou realizaci této destičky. Druhým způsobem, jak je možné určit polohu, je pomocí IMU, neboli Inertial Motion Unit. Jedná se o inerciální pohybovou jednotku, která v sobě obsahuje gyroskop, magnetometr a enkodér. Pokud využiju zároveň enkodér, tak mohu docílit velké přesnosti například při otočení o 90 stupňů nebo pro jízdu podél mantinelu. Jelikož jsem chtěl taky, aby robot se měl orientovat v prostoru, tak jsem přidal infračervené senzory. Tyto senzory jsou realizované infračervenou LED jako vysílač a fototransistorem jako přijímač. Jejich umístění si můžete prohlédnout zde na slajdu. Také si zde můžete povšimnout jejich zapojení, kde na levém obrázku můžete vidět infračervený vysílač a na pravém infračervený přijímač. Těchto senzorů mám na desce celkem 9. Tak, jelikož jsem požadoval detekci nárazu, tak jsem použil indukční senzor. Tento indukční senzor přichycuji vlastně kde se pomocí pinheadu.
a použil jsem pro měření doporučený čip pro měření indukčnosti. V případě, že si detekovat náraz, tak použiji železný nebo kovový prstenec, který bude na vnější straně nárazníku, který jsem také navrhl. Uživatel si může celé robota naprogramovat pomocí přídavných desek dle svých preferencí. Může tam být jakýkoliv procesor, jedinou podmínkou je to, aby deska byla pinově kompatibilní s Arduino. Poslední částí jsem se rozhodl věnovat také nárazníku, protože robot při zastavení, při prudkém zastavení vlivem setrvačnosti narazí senzory do podlahy a tím dochází k ničení. Vytvořil jsem tedy nárazník, můžete vidět na slajdu, kde na levém obrázku je prvotní, prototypní nárazník, který spotřeboval přílišného materiálu na výrobu, ale splnil vše, co jsem od něj očekával. Na pravém obrázku je novější nárazník, který nespotřebuje tolik materiálu a splnil vše, co jsem očekával. Dokonce také jednoduché uchycení, když se pouze nasune na robota. Vytvořil jsem tady čtyřvrstvou desku, která obsahuje něco okolo 350 součástek. Tyto součástky jsou často v SMD pouze 0402 a také jsem k tomu vytvořil dva typy destiček s indukčním senzorem a enkodérem. Vytvořil jsem tedy nadstavovou desku, která robotovi umožní detekovat překážku, orientovat se v prostoru, určit svoji polohu, správa na plénu také zajištěna. Je zde možnost nabíjet robota, aniž bych musel vytahovat baterie, a pomocí mého shieldu se robot může účastnit složitějších disciplín, kde jsou přidané ty odbočky, překážky další, anebo úplně jiných soutěží, na které dosahuje výkon celého robota. Tímto vám děkuji za pozornost a ještě bych si dovolil menší otázku. Jiří bych možná vám poslal nenapájenou destičku tohoto robota, můžete pohlédnout. Je to můj nastavový šíl. Tak s mým konzultantem vlastně zkušujeme jednotlivé funkce, které tento robot má. Momentálně můžete vidět blikání malých ledek, které vlastně znázorňují blikání infračervených senzorů. Momentálně se nám akorát nechce připojit robot, ale to se určitě rychle vyřeší. Právě ještě před touto prezentací nám to všechno fungovalo. Právě tady pomocí programu LORIS si zobrazujeme vlastně hodnoty, které naměří indukční senzor, ten infračervený senzor, kterým vlastně snímám překážky a můžu se orientovat v prostoru. Tak se omlouvám, ale ukázka zřejmě nebude, protože nám technika nějak zkolovala. Jinak to funguje tak, že jakmile že ten display můžete vidět tři vlastně jednotlivé okénka, které znázorní přední infračervené senzory a zadní infračervené senzory jsou znázorněny těmi spodními. Kdybych se přibližoval s překážkou těm senzorům, tak mi bude vlastně hodnota růst.
a pokud se modelovat, tak klesat. Tohle jsem celá funkce. Tímto tady děkuji.